Dobrý odpoledne, zdravím vás všechny, ať jste kdokoliv, ať jste kdekoliv. Je tady třetí kolo vaší skvělé hitparády. No, já jsem Petr a myslím, že to dneska můžeme rozjet. Takže tenhle pořád je speciálně určen pro ty, kterým se hudba stala něco jako hnacím motorem. A mám pro vás skvělých 20 pilulek v podobě 20 klipů, které dneska uslyšíte a myslím, že to bude špičková věc. Máme tady tři odpadlíky, tři novinky, takže myslím, že se můžeme vrhnout na rekapitulaci minulého kola. Minulé nám vypadly Whitney Houston, Černá královna soulu a její Step by Step. Teď nějaký ten simulovaný rozhovor anglicky. Okej. Takže mám se začít ptát. Ano, máš tady před sebou třeba Unix 2, kteří tady budou v červnu, zeptej se jo, odkud přijeli teďka, co chystají, okay. A tam potom budou. No, ano, hlavně něco. Takže můžeme. Vymyslíš. Hello everybody, these are Unix 2 and I have questions of you. Where do you come from? And what do you have now? Jak to mám? Rozumíš, ber to tak, že ten rozhovor si připravuješ sám, jo? Že to je na tobě, co se jim jo. Já bych třeba chtěl odpovědět, abych si ho teda... No, ber si v hlavě, že ti něco odpovědají. Takže něco mi odpovídají. Okay, and now, can now say hello to our fans? To your friends? Yes? Dobrý, zdraví. Počkej, co řekl, že viděl, jak... Bez brýlí. Jo, já si jenom schovám. Bez brýlí úvod, jo. Takže zdravím všechny, ať jste kdokoliv a kdekoliv. Je tady vaše hitparáda, je tu třetí kolo hitparády Emur Top 20. Zdraví vás Petr, jsem váš průvod s dnešním pořadem. Mrám, jo, můžu.